A ti dva pistolníci byli od něj? Pochopili, že jsem hledal svoji starou partu. Jimmy, už jsem měl za hranice bojovat s bandity třikrát. A znova už to neudělám. Chrissy, zaútočí už hodně brzo. Má tak 50-60 chlapů a já jen hrstku farmářů. A já zas dobrou práci. A ženu, co je pořád ještě novomanželka. Nerad to vytahuju, Chrissy. Ale zachránil jsem ti život. To ti nedává právo tohle žádat. Dneska jsem tě zachránil kůži. Takže jsme vyrovnaní, aby bylo jasno. Tehdy jsi mi řekl, jsem dlužníkem, kdybys něco chtěl, stačí jen říct. Ten slib jsem si schovával celých 10 let. Opatroval jsem si ho na něco důležitého, co mě jednou potká. A teď si o to říkám. Ne, Jimmy, nemůžu.